Máš bolesti někde? Vůbec nemám Vůbec nemáš. Vezmi tvoje ruce takhle nejdřív, takhle, dobře, takhle, jo. Odlej takhle, otevři. Jak dlouho ještě děláš terapii? Od 4 let. Od 4 let. Vlastně do 19. Do 19. Jak jsi cítila, že ti to pomáhalo? Nemohla bych chodit tak daleko, jako chodím, neušla bych prostě 20 kilometrů a nebylo by mi to jedno, nemohla bych líst po těch skalách, nemohla bych hrát na klavír, padala bych. A já jsem vždycky chtěla vědět, kdo za tím cvičením stojí a kdo to vymyslel. Tak jsem si vytiskla obrázek Vojty a dala jsem si ho do pokojíčku, do dětského a nosila jsem mu tam kytičky a povídala jsem mu a říkala jsem mu, a pane profesora, kdybyste viděl dneska to bylo dobrý a dneska se mi povedlo tohle a děkuju. Tak to děvčátko říká, já jsem starší 10 týdnů a jsem mladší než 20 týdnů. To nemůže, jo? Protože tady je nějaká porucha, jo? To dítě, když je postižený, tak vůbec nemá možnost komunikovat, jak chce. Nemá možnost se správně otočit, se správně usmát na rodiče. A tatínek vyvinul tu Vojtovou terapii, jak se může dětem pomoct. On byl tak nadaný, že měl tu schopnost poznat ihned po narození od miminka, jestli to dítě bude normálně chodit. Tak to děťátko se jmenuje Kadlecová a je ještě z Prahy a je jí 9 měsíců. A tu je děvčátko novorozenec, jo? No a tím to začalo. Začalo to tadyhle tím pozorováním na držení tady ty nožičky. Tomu vy nemůžete rozumět. Já dělám identicky to stejné, co taky dělal táta. Taky jsem se hodně od něho naučil, že můžu rodičům zcela jistě říct, jestli to dítě má něco nebo ne. Super. A ty rodiče můžu ve velkém obsahu poradit, jak tomu dítěti pomůžou. Tady ta Vojtová metoda a ta práce od táty, to je pro mě zodpovědnost. To není pro mě normální job. Já pomáhám lidem a ještě taky někdy, taky jsou tam nějaký malý zázraky. Ty pak si říkáš, jak se tady to může stát. A otevřít ručičku, pojď, Juli, jo. Je to těžký, velká hlava. A tam se má, jo, super, dobře. Tatínek vyvinul tu terapii v 50 rokách. Je to na celém světě známý, protože všude jsou lidi, kteří potřebují pomoc. A to nejhlavnější je, že rodiče se to můžou naučit. To může každý dělat. Super. Alles gut. Sehr gut. Klasse, gut. Papa. Nicht am Schulterarm. Jawohl, komm Jakob, klasse. Wunderbar. Schon gut gemacht. Es tut ihm gut. Er kann ein paar Sachen schon besser und er hat mehr Appetit und er schläft gut. Alles super. Morgen kommen wir wieder. Morgen kommen wir wieder. Jetzt schnell anziehen, sonst wird es kalt.
Podívej se, tenhle ten rok je tatínkovi 100 let a my jsme tady dohromady, aby jsme si vzpomínali. Samozřejmě je to hrozně emocionální pro nás. Mně bylo 10, Štěpánovi 8 a Vaškovi 6. My jsme byli v Jugoslávii na dovolení a jak jsme se dozvěděli, že byla okupace 21. srpna 68. Rodiče nás zavolali na oběd a řekli, my pojedeme teď pryč, ještě nevíme kam, buď do Itálie nebo do Německa. Mm-hmm. A potom se přihlásili... A proč pak ne do Itálie? No, protože já jsem se taky zeptala jednou tatínka, proč jsme nešli do Itálie. Tam je pořád teplo a on řekl, my jsme si mysleli, že to nebude trvat dlouho, jo. Teď sedíme tady. Tatínek a maminka chtěli žít jejich křesťanský život, jejich víru. A to v Československu po 68 by už nemohlo pro ně být tak možný. A hlavně je to nejhorší je ještě, jak my jsme odešli, že Vojtova terapie byla zakázána. Rodiče to terapírovali, ty děti, ale nesměli to říct, že dělají Vojtovou terapii. Levý ruce je zcela volná. Tady ta pohybnost je drobet limitovaná. To koleno se nedá úplně extendovat. Sedni si ještě krátce, děkuju. No to vypadá výtečně. Super. Záda vypadají dobře. Super, Kristýnče, jsi to klase. A držím patu. A vidíte, jak se roztáhne pateř? A někdy, když nemůžu, tak si vezmu taky takhle a jdu potom třeba takhle. Alles gut? Lebst du noch? Bitte sagen, jo? Řekni, když to bolí. Jde to? Geht so? OK. A podívejte si, jak ty dejchatí. Jo? Super, Kristin. OK, fajn. OK. Atmen. Weswegen machst du diese Therapie? Es tut mir gut. Es tut dir gut. Ja. Wenn ich nach Folter Klavier spiele, geht's locker. Das ist doch super. Siehst du, haben wir es geschafft. Super, Kristinchen. Dankeschön. Jak v 68. roce rodiče a my jsme šli do Německa, jo, a my jsme museli držet dohromady, protože my jsme tady neměli kamarády, my jsme neměli rodinu a s tady tím systémem, já myslím, že Štěpán, Verona a já ještě s tím žijeme, my se dobře rozumíme a my jsme měli taky fakt těžké časy, jo. Ale to je můj bratr, to je moje sestra, jo, a já je miluju. Někdy. Jo, ne, jo, je to v pohodě, jo, fakt, jo. Super. Děkuji. Tak to je něco hezkýho, jo. Teď chci, aby miminko otevřelo ručičku, fajn, ještě jednou přitáhlo nožičku k bříšku, tak ještě jednou pojď. A už vidíme, že dítě je naštvaný. Přijde miminko a nic neumělo. A najednou cvičíš drobet a to dítě otočí hlavičku. Nebo jednou poprvé se usměje na ty rodiče a ty na to čekají a už nevím, několik týdnů anebo měsíců a to dítě je vždycky v sobě schovaný a najednou to dítě se otevře a začne komunikovat. Tak, super, fajn. Pro mě je to taková radost, protože ta terapie dá dětem možnost se vyvíjet.
Že Maxi, uděláš malá? Ano, udělej malá. To, že dítě u toho tak křičí, tak ona tak křičí opravdu jenom u toho cvičení. Po tom cvičení je okamžitě s paní Vojtovou zase kamarádka. Ta terapie je něco tak silného a ta změna, ta úleva je něco tak jako neuchopitelného a něco tak hlubokého, že i ty děti se po tom cvičení doplazí k té terapeutce a obejmou jí. Tak za ty všechny děti bych chtěla hrozně moc poděkovat. To je milý, to je děkuju. To je moc milý. Fakt. Že jsme dostali tu druhou šanci, Jo. že ji máme vlastně pořád. Jo.